Jihočeské město Frimburg přivítalo účastníky 34. mistrovství světa v lovu ryb na umělou mušku. Sešli se zde závodníci z 30 států světa, a to z Austrálie, Belgie, Bosny a Hercegoviny, Kanady, Chile, Anglie, Finska, Francie, Maďarska, Irska, Itálie, Japonska, Litvy, Lucemburska, Malty, Mongolska, Nizozemí, Nového Zélandu, Norska, Polska, Portugalska, Rumunska, Skotska, Slovenska, Jižní Afriky, Španělska, Švédska a samozřejmě z České republiky. Protože některé země nedelegovaly kompletní družstva, budou vytvořeny dva mezinárodní týmy. Vznikne tak 28 pětičlenných družstev. Na 188 závodníků, náhradníků, kapitánů, vedoucích družstev a doprovodných osob bude dohlížet 120 řadových rozhodčích, 20 veslařů, 5 mezinárodních a 16 sektorových rozhodčích. Organizaci zajišťuje sekretariát Jihočeského územního svazu Českého rybářského svazu, 6 členů organizačního týmu a 2 zástupci mezinárodní muškařské organizace FIPS Muž. Frimburské náměstí se plní účastníky slavnostního zahájení a na pódiu, kde ještě před chvílí hrála skupina Citron, je vše připraveno ke slavnostnímu zahájení. Účastníky přišel pozdravit starosta Frimburku. Dovolte mi, abych vás přivítal ve Frimburku. Allow me to welcome you here in Frimburg. Při slavnostním zahájení 34. ročníku mistrovství světa v rybolovné technice na mušku. At the festive opening of the 34th World Fly Fishing Championship. Při výběru místa konání mistrovství světa jsme zvolili Jižní Čechy, kde se nachází naše atraktivní pstruhové revíry a máme zde dlouholeté zkušenosti s organizací podobných závodů. Dovolte mi, abych vás také přivítal jednak jako rybářský hospodář rybářských revírů na Jihu Čech. Allow me to welcome you also as a fishery manager of the South Bohemian Fisheries. A jako vedoucí přípravného výboru mistrovství. And also as the manager of the organizing committee. Připravili jsme pro vás rybářské revíry plné ryb a pro organizační výbor je tento den přelomem, kdy více než roční práce pomalu končí. Teď už je to jenom na vás, na závodnicích a vašich rozhodčích, jak ten šampionát dopadne. And now it's only up to you and controllers how it all finish. A k tomu vám přeju hodně štěstí a and I wish you good luck and tight lines. Jménem všech závodníků a účastníků 34. mistrovství světa v lovu ryb na umělou mušku slibuji, že během závodu budeme respektovat a dodržovat pravidla, vyvarujeme se použití dopingu a drog a budeme soutěžit v duchu fair play pro slávu sportu a čest našich národních týmů. Dozvěděl. I have just learned. V rámci slavnostního zahájení byli oceněni i mistři světa z prvního mistrovství světa, které se konalo před 34 lety právě tady v Jižních Čechách. Takže děkujeme našim oceněním, ještě jednou jim děkujeme, prosím potlesk. My best wishes to each and everyone who has traveled from far and near to compete in this championship. I wish you all a lot of success during this week. I now declare open the 34th FIPS Muž World Fly Fishing Championships. Slavnostní zahájení je u konce a na 5 sektorech se rozbíhají boje o body do hodnocení družstev i jednotlivců. My postupně navštívíme všechny sektory. Začínáme na sektoru 1 pod údolní nádrží Lipno, kde řeka protéká hlubokým údolím s velkými žulovými balvany v přírodní rezervaci Čertova stěna. Hlavní lovnou rybou by zde měl být pstruh obecný. A první záběry na sebe nenechali dlouho čekat. Vidíš, jak jsi šikovný.
Krávit bytách vláčí. Chytání je zde náročné na fyzickou kondici. I když balvany nejsou kluzké, je třeba dávat pozor na každý krok. Jsou zde i hlubší tůně. Soustředění portugalského závodníka. A tady je jedna z těch zrádných tůní. Každá ryba se musí přeměřit, zapsat a závodník musí protokol podepsat. Lipno 2 byl prvním revírem se stojatou vodou, kde byl u nás vysazován pstruh duhový. Díky povodí Vltavy bude po celou dobu závodu udržována stabilní hladina a tak by měli mít všichni závodníci stejné podmínky. I když se zde vyskytují všechny druhy ryb typické pro podobné nádrže, lovit se pravděpodobně budou hlavně čerstvě vysazení pstruzy. Pěkný souboj. Pstruh je zdolán, přeměřen a vrácen do vody. Thank you.
Závod na vyrovnávací nádrži Lipno 2 končí a my se přesuneme na sektor 5, na Vltavu pod Rožmberkem. Řeka je zde už širší a pomalejší. Před zahájením závodů zde byly vysazeni pstruzy až o váze 2 kg. Kromě pstruhů je zde možno ulovit jelce tlouště a průdníka, plotici nebo lipana. A opět pěkný boj závodníka s rybou. V posledních vteřinách lovu v tomto sektoru vidíme ještě krásný boj. Je dobojováno a my se s kamerou přesuneme na sektor 4, na nádrž Květoňov. Na tuto 6-hektarovou nádrž se každoročně vysazuje okolo 22 000 kg pstruha duhového. Díky poměrně čisté vodě je nutné ryby hledat ve všech hloubkách. Při zataženém a větrném počasí spíš v menších hloubkách, při jasném počasí a bezvětří hlouběji.
I tady na sebe záběry nenechají dlouho čekat. I to se při těchto dlouhých hodech stane. Poslední závod pomalu končí a my se přesuneme do klášterní zahrady ve Vyšším Brodě, kde za malou chvíli začne oficiální zakončení šampionátu. Medaile jsou už připraveny pro nejlepší týmy a jednotlivce. Zatím nám hraje rodinná kapela Collegium Portative. Dobré odpoledne. Good afternoon. Dovolte mi, allow me, abych vás jménem organizačního výboru to welcome you on behalf of the organization committee přivítal na slavnostním zakončení at the festive closing a předání cen and prize award a vyhlášení výsledků and of course some posting of results 34. mistrovství světa v lovu ryb na umělou mušku of the 34th World Fly Fishing Championship. Doufám, že jste byli spokojení s celým průběhem závodu a dovolte mi, abych vyslovila takové skromné přání, abyste se k nám na Vltavu vrátili nejen znovu si zarybařit, ale i se podívat na naše krásná, zajímavá historická města. A už se rozdávají medaile. Tu bronzovou v jednotlivcích si odnáší Andrew Scott z Anglie. Stříbrnou medaili vybojoval Piotr Armatis z Polska. The prizes. Na prvním místě on the first place se součtem umístění 14 with the total sum of placing 14 úlovkem 135 ryb 135 fish umístil finished Luboš Roza, Česká republika. Luboš Roza from the Czech Republic. Ceny opět předají spolu s panem prezidentem pan Sarda, pan Talíř, starostové Kaplice a Českého Krumlova. The mayors of Kaplice and Český Krumlov will be handing over the prizes. Ještě společné foto a už na stupně vítězů přichází družstvo Anglie, aby si převzalo bronzové medaile. John Horsey. Phil Dixon. John Tyzak. Howard Crossan. Andrew Scott. A přejeme všechno nejlepší Johnu Horseymu k narozeninám. And we wish happy birthday to John Horsey to his birthday. Stříbrné medaile si přišlo převzít družstvo Francie. Thank you very much.
Merci. Merci, bon. Merci, bon. Merci, bon. Merci, bon. Thank you. Merci. Na prvním místě and on the first place. Se součtem umístění 149 with the total sum of placing 149 a ulovkem 573 ryb and the catch 573 fish se umístila Česká republika. Ladies and gentlemen, the moment has come to say farewell to this World Fly Fishing Championship in the Czech Republic. The Czechs can be proud of the great success of these championships. It is now my sad obligation to declare officially closed. 34. mistrovství světa v lovu ryb na umělou mušku je u konce. A tak jsme požádali o krátké zhodnocení mezinárodního organizátora, doktora Milana Hladíka. Kdy padlo rozhodnutí udělat závody tady v Čechách? Tak začali jsme o tom přemýšlet na konci mistrovství Evropy v roce 2011, protože řada týmů, které tady byly zastoupeny, nám gratulovalo k dobré organizaci, že to tady je pěkné a že jsou tady pěkné revíry. A vzhledem k tomu, že vlastně poslední mistrovství světa bylo v Čechách v roce 1996, tak už pomalu nastal čas znova ho tady uspořádat. Poslali jsme přihlášku na Mezinárodní muškařskou federaci a ta byla schválena. Snažili jsme se do závodu dát nejlepší revíry, které máme, a doufám, že se to všem líbilo a že to byl úspěch. Chytalo se, sektor 1 byla řeka Vltava v Čertových kamenech mezi Lipnem a nádrží Lipno 2, sektor 2 byla lodní závod na nádrži Lipno 2, sektor 3 byla řeka Vltava od Vyššího Brodu do Rožumberka, sektor 4 byla nádrž Květoněv u Kaplice, kde se chytalo ze břehu, a pátým sektorem byla řeka Vltava od Rožumberku směrem k Zátoni. Během vlastně těch pěti kol se chytlo víc než 10 000 ryb, takže si každý zachytal dobře, to znamená 30 ryb na jednoho závodníka průměrně třeba, nebo 35, jo, takže to je určitě dobrý, a když se člověk zachytá, to mám i z vlastní zkušenosti, tak potom přehlídne i jiný drobný nedostatky. Co jste měli za sponzory? Já bych nechtěl mluvit o sponzorech, ale spíš o partnerech, protože to partnerství je něco důležitějšího než sponzor. Sponzor se kolikrát chce během té své jedné akce jenom zviditelnit a není to tak důležité, ale my máme dlouhodobé partnery, a že to nám obrovsky ulehčilo práci, že my se můžeme soustředit na to chytání a odborníci dělají to, co umí. Drobné organizační problémy jsme řešili za pochodu a řekl bych, že včera a dneska už všechno úplně klapalo, takže vlastně je škoda, že to všechno skončilo. Víceméně se nic pořád nestalo, nic negativního, vyhráli domácí, takže co více si přát.